Na sociálních sítích v uplynulých dnech kolovalo video incidentu, který se odehrál před jednou z kročelavských hospod. Strážník městské policie zde po jednom z hostů požadoval předložení dokladů totožnosti. S pochopením se ale nejprve nesetkal. Dejte mi ten doklad. Takže jménem zákona vás vyzývám, předložte mi občanský průkaz. Ne. Poté, co byl muž upozorněn, že proti němu bude použito donucovacích prostředků, doklad neochotně vytáhl a mával s ním strážníkovi před obličejem. Co pak? Níž dávám doklad. Otočte se! Dávám ti občanku, nesedět! Otočte se, byl vám nasazený pouta. Tak je svýho chování. Hej! Hej! V komentáři k videu publikovanému na sociálních sítích se strhla diskuze o tom, zda byl zákrok strážníka adekvátní. Po prošetření celé situace inspekčním oddělením strážníků městské policie nebylo shledáno žádného pochybení a nic, co by bylo v rozporu se zákonem. Celou situaci jsme předali k dořešení správním orgánu magistrátu města Kladna. Hlavní chyba byla moje, že jak jsme reagovali na ně, když jsem přijeli a řvali jsme na ně. Já si myslím, že to bylo přehnané, jak ode mě, tak i od něj ze strany jako městské policie jednání, který on asi nemá popisu práce, jak má postupovat asi, ale nevím, no. Každopádně to mohl řešit jinak. I protože si je muž vědom svého podílu na incidentu, nebude podávat trestní oznámení. Postup strážníka však neschvaluje.